hodnocení utkání určitě je takový, že jsme rádi, že máme 3 body. Věděli jsme, že to bude strašně těžký zápas, že domácí hrajou strašně jednoduchým stylem, že se snaží hrát jednoduše nahoru, bylo tam spoustu osobních soubojů, myslím, že i spoustu dramatických okamžiků, že i diváci si trošku přišli na svý a samozřejmě jsme hrozně rádi, že jsme ten zápas zvládli a gol vyhráli. Myslím si, že dneska klobouk dolů před klukama, jak to odmakali. Tak samozřejmě by se mi hodnotilo utkání lépe, kdyby jsme dosáhli na 3 body, ale sportovně uznávám, že tempo bylo výborně připraveno na dnešní zápas a myslím, že jsme viděli opravdu nadstandardní přeborové utkání. Dnešní zápas určitě byla krásná tečka podzimní části. Je pravda, že úplně s fotbalem, co se týče jakoby kombinací a kvality, to úplně nemělo moc dočinění, ale krásný bojovný zápas. Myslím, že tam bylo všechno, spousta gólů, jo, červená karta, nevím, co tomu ještě mohlo chybět, ale krásný zápas. My jsme rádi, že máme 3 body a že se nám bude na jarní části dýchat o něco lépe, než kdyby to bylo o 4 body teď. Tak myslím, že dneska jsme viděli hodně kvalitní utkání. Myslím, že tam bylo všechno bojovnost, nasazení, zvraty. A jenom škoda pro nás, že jsme to nakonec nedotáhli k nějakému bodovému ohodnocení tohle výkonu. My jsme se samozřejmě snažili nějak jako kombinovat, hrát naši hru, ale domácí, jak jsem říkal, Střešovice nás dobře presovali, snažili se nás dobře napadat, toho času moc nebylo, takže co se týče jakoby kvality hry, že by to byla nějaká krásná podívaná, to asi ne, ale co se týče nasazení, agresivity, bojovnosti, tak rozhodně. No, naznačilo to určitě to, že obě dvě mužstva mají vysokou kvalitu a jsou zasloženě tam, kde jsou. A předpokládám, že mezi námi a mezi tempem se skutečně rozhodne o postupujícím. My jsme dnešní zápas nebrali jako zápas, který by rozhodl o postupu, ale bylo pro nás podstatné udržet vzestupnou tendenci našich výkonů. A myslím, že jsme opravdu udělali od letní přípravy obrovský kus práce. A to je vlastně pro nás i úkol pro zimu, protože budeme mít před sebou už zmíněnou dlouhou dobu a věřím, že se připravíme na jarní část soutěže velmi kvalitně. Jsme rádi, že jsme teď o 2 body první, což je samozřejmě super, ale v zásadě to neznamená vůbec nic. Znamená to, že zase v zimě musíme na sobě makat, mít dobrou přípravu a zase být připravený na jarní soutěž, protože nás nečeká nic jednoduchého. Já myslím, že jako ty karty jsou docela jednoznačně rozdaný, ale jako musíme, oba týmy musí pokračovat. A já doufám, že budeme sbírat body stejně jako teďka. A už jakoby někdo jiný by do toho zasáhnout nemusel. Já si myslím, že ty karty jsou pořád rozdaný stejně, že jak Střešovice, tak my se budeme prát o to, aby jsme nějakým způsobem zůstali co nejvíš. Určitě tam Radotín a Podolí ještě do toho nějakým způsobem zasáhnou, ale myslím si, že to bude o těch 2 týmech. Samozřejmě při takové délce zimní přípravy a což je skoro, nebo je 3 měsíce, tak se může čekat samozřejmě i posílení některého mužstva, ale pokud věci půjdou normálně, tak se 100% rozhodne mezi námi a tempem. Tak kdybych to měl říct nějak diplomaticky, tak zbývá samozřejmě 39 bodů, takže se tam může dostat každý. A ta realita té tabulky je asi taková, že tím, že už jsme trošku odskočili, tak asi se budeme rvát se Střešovicem až do konce.